nacházíme se v pivovaru Obora, který je součástí stejnomenné farmy. Máme tudíž blízko k pěstování čehokoliv, vaříme teda ze svého chmele a sladu. Naše výroba probíhá v jakémsi cyklu, takže součástí farmy je živočišná výroba a malá elektrárna. Z pivovaru mláto a kvasnice skrnujeme kravám. Krávy zase vyprodukují energii pro elektrárnu. Pivovar Obora neznám moc dlouho, ale okamžitě se mi zalíbil, protože má výborný technický vybavení, dělá skvělá piva a majitel je renesanční člověk. Má velkostatek, kde si pěstuje vlastní ječmen na slad, vlastní chmel, má elektrárnu, je se celá soběstačný. Když jsme se s Martinem rozhodovali, co uvaříme za pivo, shodli jsme se na tom, že nám oběma schází anglický pale ale, tak jsme se rozhodli, že se uvaříme sami. Musel se Martina trochu přemlouvat, ale nedalo to moc práce, že budeme muset použít anglický suroviny. Tak jsme to udělali a myslím, že se to povedlo. Alešem byla úžasná spolupráce. Nasmáli jsme se, když jsme dávali dohromady recepturu, probrali jsme spousta věcí kolem piva a bylo to příjemné a inspirující. Tak dej Bůh český, na zdraví. Na zdraví. Jo, to by šlo.